Vážení diváci, vítejte u dnešního videa. Nacházíme se uprostřed zimy, jak je vidět, a tím pádem je to už rok a půl, co jsem pro vás začal připravovat video o metru D. Ať se to zdá být nemožné, tak se věci za ten rok a půl docela hnuly. Proto se v tomto videu můžou vyskytnout některé informace, které nejsou aktuální. Takže na ně spíš koukejte jako na takové mapování průběhu přípravy metra D. Základní informace. Metro D má být, a snad už i brzo bude, čtvrtou linkou pražského metra. V první fázi má vést mezi Pankrácem a Novými dvory, dále do depa Písnice. Plně automatizovaný bezobslužný provoz, bezpečnostní stěny ve stanicích, přepravní kapacita 350 tisíc lidí za den, délka necelých 8 km a datum zahájení výstavby v roce 2014. Ono prej 2018. Ale teď vážně. Tady za mnou byl nedávno zahájen geologický průzkum metra. Z něhož bude 90% využito pro samotné tunely tohoto metra. Takže já osobně to prohlašuji za zahájenou stavbu. Vzhledem k tomu, že tohle video natáčíme už přes rok, tak ku podivu za ten rok se ledy hnuly a tady můžete za mnou vidět jeden ze čtyř právě probíhajících geologických průzkumů. Takže to, že bych teďka šel na Pankrác a s dalekohledem tam hledal výstavbu metra, to už se nestane, protože je vidět odevšať. No ale teď už se pojďme přesunout k jednotlivým částem metra. Začneme stanicí támhle, Pankrác. Stanice Pankrác bude první stanicí na metru D. Zároveň bude zatím jedinou přestupní stanicí, a to na linku C. U přestupu mezi linkami ovšem vidím trochu problém. Pokud jste někdy byli ve stanici Pankrác, mohli jste si všimnout, že je díky uprostřed umístěným eskalátorům poměrně málo prostorná. Obyčejně jsou v přestupních stanicích vyvedeny eskalátory nebo schody do druhé stanice. Například ve stanici Muzeum. Na C-čku jsou vyvedeny eskalátory na ose nástupiště, na A-čku jsou ve prostřed schody a na konci eskalátory. Podobné je to na Florenci a na Můstku. Ale zde je místo na ose nástupiště zabráno eskalátory do vestibulu. Konce nástupiště jsou zase využitý jako technické a provozní místnosti. Takže takový typický přestup z nástupiště na nástupiště nebude možný. Nejspíše budete muset vyjet z níže položeného Dčka sem, do vestibulu, a dále pokračovat zase dolů na Cčko. Právě vidíte vizualizaci stanice Pankrác na metru D. Tato stanice bude ražená s dvěma vestibuly a bočními nástupišti. Jedná se o stavebně nejsložitější stanice na Dčku. Také proto bude stavěná jako první. Obsluhovat bude sídliště a kancelářské budovy na Pankráci. Právě díky těmto budovám se stal Pankrác takovým ekonomickým centrem Prahy. V budoucnu by zde měl být velký přestupní bod, nejen mezi linkami metra, ale i mezi tramvají. Takzvanou jižní tramvajovou tangentou, vedoucí z plynárny Michle na Dvorce, s větví do vozovny Pankrác, která povede i přímo přes toto místo. Pokud by zde vznikla tato tramvajová trať ještě před stavbou metra D, vyřešila by náhradní dopravu na Pankrác ze stanic Pražského povstání a Budějovická při nutném asi ročním uzavírání této stanice na C-čku. Zároveň by plně nahradila linku 134, která bude zrušena. Nové metro by v případě dokončení trasy do centra mohlo ulovit dnes přetíženému C-čku. My se ale teďka přesuneme o necelý kilometr dál, kde to vypadá už o dost jinak. Jedeme do stanice Ryšánka. Právě jsme vystoupili ze stanice Ryšánka. Přijeli jsme autobusem. Ale tady za mnou by měl stát severní výstup právě z této stanice. Možná jste o této stanici slyšeli jako o stanici Olbrachtova. Ovšem v rámci nedávného dokumentu Ropinu,
který jsme rozebírali v adventním kalendáři, byla tato stanice přejmenována na stanice Ryšanka. Takže byla přejmenována stanice, která vlastně ještě vůbec neexistuje. Stanice bude ražená s jedním vestibulem a ostrovním nástupištěm. Jak si ovšem můžete všimnout na nákresech a vizualizacích, tak to nebude úplně obyčejné nástupiště. Rozdíl je, že můžete přejít mezi jednotlivými kolejemi jen na obou koncích nástupiště, kde budou zároveň eskalátory ven. Nástupiště tedy bude vypadat takto. Je to zvláštní a také poměrně nekapacitní způsob řešení. V červeném čtverci jsem označil místo, kde bude zeď. Nástupiště jsou označena modře. Na rozdíl od stanice Pankrác bude Ryšanka uložena téměř výhradně mezi obytnými domy. Bude obsluhovat především sídliště mezi ulicemi Na Strži, Olbrachtova, Jeremenkova a Antala Staška. Toto sídliště dnes obsluhuje 6 autobusových linek. Ty hlavní z nich, tedy 118, 124, 170 a 193, zůstanou beze změny. 121 by měla být odkloněna do trasy dnešní 117 přes Lísek a Rosičskou. A jak jsem již zmínil, 134 bude zrušena. Pokud bychom prošli stanicí Ryšanka, tak vystoupíme tamhle za křižovatkou. I tato část stanice má za úkol obsloužit velké množství obyvatel v sídlištích v okolí. My se ale teďka pojedeme podívat dál, dolů pod kopec. Nádraží Krč je první společná stanice pro trať vedoucí z Vraného a pro trať vedoucí z Chuchle přes Most Inteligence. Takže potenciál této stanice je opravdu velký. Ale zpět k metru. Stanice Nádraží Krč bude první povrchovou stanicí na této trase a zároveň bude nejníže položenou stanicí. Bude stát nad Rybníkem. Ne přímo nad tímhletím, ale nad Rybníkem vedle, trošku dál. A ano, opravdu bude nad Rybníkem. Však se sami podívejte na vizualizaci. Ten tubus nad Rybníkem je opravdu stanice. Ano. Zároveň to bude první a zatím jediný most na lince D. V okolí je naprojektován park. Tak snad nám ho nezaberou developeři, kteří se na toto místo brousí zuby. My budeme pokračovat v naší cestě na asi nejdiskutovanější stanici v prvním úseku metra D. Tak jsme se přesunuli dále. Stanice nemocnice Krč má být hloubená s dvěma vestibuly. Uleví především přilehlým sídlištím a hlavně celé této dopravně přetížené oblasti. Mimo to se zde nachází i Thomayerova nemocnice, která je s 50 000 hospitalizovanými pacienty za rok třetí největší pražskou nemocnicí. Proto asi nemusím více zdůrazňovat nutnost dopravit sem cestující mnohem spolehlivějším a kapacitnějším způsobem, než jsou právě autobusy. V tomto úseku jezdí nejvíce autobusů v pražské síti MHD. Konkrétně je to 12 městských linek, 7 příměstských a 4 noční. V této stanici by se nejvíce projevila korupční smlouva mezi bývalou primátorkou a společností Penta. Na této louce měla vzniknout výstavba asi 4x hustší, než je přilehlé sídliště Krč. To samozřejmě naráželo na odpor místních obyvatel, kterým se nelíbilo, že by jim přibylo hodně pracujících a hlavně parkujících. S otevřením metra D zde proběhnou zásadní změny v linkovém vedení. Linky 215 a 189 budou v celé své trase zrušeny. Linka 113 bude zkrácena o celý úsek Kačerov-Písnice a ve Šturově ulici budou tyto tři linky nahrazeny 117 a 121. Dále linka 106 bude končit tady na nemocnici Krč místo Kačerova. A jako jediná příměstská linka sem bude zajíždět 339. My teď popojedeme jednou z 5 autobusových linek na další stanici metra D. Tu ovšem uvidíte až v druhé části tohoto videa. Pokud vás tedy zajímaví i zbylé stanice Libuš, Písnice a Depo Písnice, nějaké další okolnosti, kuriozity, doprovodné stavby a celkově kontext celého metra D, určitě si pusťte druhý díl, který vyjde za 14 dní. Já se na vás budu těšit.